Krásný dobrý den. Vítáme vás u středečního hraní. Dlouho jste neviděli mě, dlouho jste neviděli Aleše. Mě ještě nikdy neviděli. Aleše jste dokonce dlouho nikdy neviděli. A tak se můžete takhle prohlídnout. Tohle ten člověk, který vám zkazil mládí, nebo tak nějak, jak se to říká. A vítáme vás u našeho hraní, které bude o hře NHL 16. Jsem chtěl říct skoro 15, protože já jsem zase celý rok zvyklý na tu 15. No to je téměř stejný, čili vlastně to není takový rozdíl. Tak. A vy nám, když tak hlašte, jestli byl nějaký problémek, kdyby nebyl problémek, tak to je ideální, kdyby byl problémek, tak máte na to chat, ten chat najdete na hrej.cz a taková pěkná básnička, viď? A my se hnedka pustíme do toho hraní, protože co bychom se tady s ním zdržovali, že jo? Tak, tohle je prosím tě základní menu tvojí P4, že jo? Ale my pustíme to NHL-ko. A myslíš, to je v češtině. A pozor, někdo tady říká, to jsou vousy na playoff. Protože ty vyčkáváš na ten Stanley Cup a můžeme říct, komu fandíme? Jako tak nějak jako v NHL? V Rumunsku. Vidíte, že Aleš je člověk na svém místě, co se týče recenzování. Rumunsko je výborný. Ne, já na Aleše prokecnu, že Aleš fandí Philadelphia Flyers. Ano. Já fandím Colorado Avalanche a to bude taky první zápas, který si tady dáme. Hlavně, když to nebude Pittsburgh. Tak. A dokonce máme i zlaté žetony. A budeme to jíst na kameru pak, když vyhrajeme? A kdo vyhraje, tak vyhraje. A Vojta nám naznačuje ten pohyb, který s tím máme udělat. To byl ten pohyb. Čili teďka už máme jenom dva zápasy. Přesně. A ty seš lead profile, takže... Zase? Jsem já? Asi jo. A Aleš vypadá na bouchače, tady píše. Ty? No dobře, ale vypadáš na bouchače. Jo. Dík. Ale zrvaček utíkám. Hele, to jestli si máte koupit tenhle ten ročník nebo ne, tak to myslím si, že všecko zjistíte během našeho hraní a pokud to nezjistíte, tak to zjistíte během čtení Alešovy recenze. Já nevím, jak tady nastavit, aby tam nebyla Flyers vs. Lightning. Aleši, ty jsi to recenzoval. Ne, ty dáš hrát teď a potom si vybíráš tým. Okay. Čili... Tak já dám hrát teď. Ano. A já teďka nevím, jak tam se přidám. Přidej se. A jsi přidaný. Jo, tak já si musím přidat do druhého profilu. Budeš Aleš Harry. Oh yeah. Já budu host, teda abys ti to trošku ulehčil. Děkuji. A teď jako si mám... Jo, takhle. Jo, jasně. Takže vidíte, že Aleš o té hře ví první, poslední, dokonce ví, jak se zorientovat v menu. Někdo tady říká Flyers suck. A gratulujeme. Ty si vem, prosím tě, tu Philadelphia. Flyers suck. Ty lidi jsou tak zlí, ty vole. Černí All-Stars, zelení All-Stars. S tím ta hra je trochu rasistická. Tak. A já si teda, ale sice jsem jako venku. A tak jsme to nestihli. Tak. Já jsem si chtěl vzít to... Ne, a teďka už musíš popisovat, co se tam děje. Vidíte ten si nápisy? To se tam zobrazuje při té hře. Uh-huh. A jsou to jako rady. Rady pro nováčky, jak to hrát. Jsou to takový rady ptáka otvíráka. Výborný. Výborný vtip. Ale třeba jako je to dobrý prostě na to zhazování, tak kdy se vám tam prostě vyskočí, kdy to máte jako kupáčku zmáčknou, což jako v těch předchozích ročnících nebylo, vždycky to bylo na nějakým divným odhadu. A ono potom, když se to natrénujete, tak to postupně mizí ty rady. Tam máš třeba třikrát, že máš přihrát jako nahozením puku. A když to uděláš třikrát, tak už ti teda raz mizí, protože jako zjistíte, že už se to naučil, což je jako dostat puku. To byla zajímavá otázka, teďko přistála v chatu, jak je na tom starší generace konzolí a NHL 16, to my nevíme. No, tam to vůbec nevyšlo. Tam vyšla Legacy. Jo, a to je ta samá, co 14 jenom tak, s novýma rostrama. Tak. Ale hlavně je, že tím, že vyšla ta 16 už jako v hratelné podobě, řekněme, ty nové konzole, tak už tu starou generaci fakt nikdo neřeší a je to čistě na tom, jestli chcete opravdu ty nové statistiky, že nic jiného v té hře nového není. Na starý konzol na 360 na PS3. Oni akorát na 14 přestali vydávat ty roster updaty, tam je poslední nějaký... Počkej, na 15 myslíš? Teda na 15. Ještě strumě maličko, aby nám to neřvalo. Dobrý. Mě se slyší, ale... To je ten...
co mlátí ty ženský. Počkej, máme tam nějaký super kontrast. Tak já už hraju, jo? Musím tě hraje a já to tady trošku změním. Já už spravedlivě tady jako čekat. To je sportovní chování. To je rozhodně sportovní chování. Teda tvoje útočníci mě stejně napadají, když nic nedělá. Decides to get a little more space back here. Curls on back and readies an attack. Goes back into his own end of the ice to see how things are going. Hey, jasný, vole. Máš půlku? Já bych hrozně rád snížil to brightness, ale možná poprosím Vojtu, aby nám tady s tím šel pomoct, protože ta hra se nějak jako, ta hra zlobí. Naštěstí já vím, jak hru. Ty to víš. Já vím. Máme ještě z toho, víš. Vy jste totiž tam měli ten Act of Aggression, viď? A který byl úplně neuvěřitelně tmavý. No, jasně. Co tak jsi nedělal? No, nic jsem nedělal. Fakt jsi nic nedělal? Ne, nic nedělal. Tak nebylo? No, to tak bylo. Dobře. Tak, dáme to znova, co? Tak zdravíme Vojtu. Tak já. Děkujeme, Vojtu. Hostík se ptá, jestli ten tutoriál jde vypnout. Vypnout. Menu jde vypnout. Mě hrozně štve, že jako když to vypneš jednou pro jeden zápas, takže se to nevypne pro celou hru. No, to snad jako hodně lidí se na to stěžuje, tak snad jde do nějakého update. Mm. On zrovna, jakoby myslím, včera nějaký jeden update vyšel a popravdě nevím, co tam je. Myslím, že tam bylo něco s online, protože ten docela blbnul. Já když jsem zkoušel třeba online nájezdy, tak jsem se musel třeba čtyřikrát připojovat, než mi to s někým připojilo, ještě to lagovalo, takže se to vůbec nedalo hrát. Což na co si dost lidí jako stěžovalo. Přitom blbý nájezdy, že? No. Jako, a přitom ty zápasy 5 na 5 lidí plus dva brankáře jako fungovaly celkem obstojně překvapivě, takže nevím, co tam bylo za problém, ale mě v tom odejdu tam se hodně co skoro z toho opravili. My vidíme nad těma hráčima ty úkoly, nějaký naplnění. Jakmile splníš všechny, tak to tam přestane být? Jo, jo. Jako nejsou úkoly, to je prostě, když jako nevíš, jak se to pořádně ovládá, tak si to jako ozkoušíš. Ale to je, docela... je to hrozně nepřehledný, teda musíme to asi... Mě to jako pomáhá, když míříš na bránu, tak tam jako vidíš, kam to poletí teda. To hrozně štve. Ale možná to nejde jako v zápase. Co se jenom vyjmou máš víc. Jo, už to vypne. Jsem z toho zmatený, já když... Přece jenom víme, jak se to hraje. No, to ovládání úplně stejný, co bylo 15, tak unik naprosto to zvolení. Proč myslíte, že to nikdy nebude jako skutečný NHL, co se týče chování hráčů? No, protože to je hra. Abych to tak jako skrnul. No, jako, zkus třeba napsat, Davixy, co si představuješ pod takovým skutečným chováním hráčů? Třeba nevíme. Down the many steps we go to the ice level. Here's Ray Ferraro. When we were talking to both coaches before the game, it's rare that Vojta 14 se ptá, jestli je čeština ve všech verzích hry. Je na Xboxu, je na PS4 a v těch Legacy, to nevím, tam potestuje čeština. A Brett Stewart, jeden z nejhorších obránců, co Colorado má, právě ti dal gol. Marv se ptá, jestli umíme my hrát hokej i ve skutečnosti. Ne. Já jo. Já nemůžu ani pořádně brusle. To já taky ne, já hraju za brankář. To si taky musím mě trošku brusle. No, musí, ale jako to málo co umím, tak mi stačí. Jsi broder, že, ty jo. Že Willy Fogg tady má jako, má černý buntík, protože to neodhá. Lots of time remaining in this first period and in the rest of the game, of course, to try to... Fremen se ptá, jestli to naklánění kamery, který jako občas, když přijedeš jako do strany takhle, když se ta kamera nakloní, tak jestli to už bylo 15, ano, bylo to 15, to není novinka. 16. Duane, jo. To jsem. Agresivně ukázal. Jestli dáme zápas Slovensko-Česko. No, můžem. Slovensko třetí, Rakousko. Rumunsko to možná není, teda. To velký zklamání. A je tam česká extraliga, já myslím, že bychom měli dát něco z extraligy. Jsi Budějčák, víš. Nebo bychom měli dát hlavně nájezdy, kdy ovládá ten druhý toho brankáře. Jo, to tam jde, aha. No. Protože to v 15. nebylo vůbec, jako nebylo, no, nájezdy. Ovládání brankářů vůbec, jako nájezdy tam byly, ale nebylo tam ovládání brankářů. A je to strašná sada, že to nikdo neumí. Já to umím. No, tak to si ukážeme. Přesvědčíme se.
A ty jsi budějčák, víš, takže můžeme pak dát HC Dynamo, jestli tam bude. Že ono, nevím, jestli postoupilo, ale spadlo určitě do první ligy. No ale no tak. To zazvonilo. Vyhodíme. Vyhazuješ někdy, když jako máš oslabení, tak vyhazuješ takhle půl? Ví to, jak bylo v, tuším, že v NHL 10 nebo v NHL 11. Když se hraje online, tak to nikdo nedělá, což je zajímavé. Já to dělám furt. Že jako když takhle hrajem, tak to, že už máš než R1 a vyhodíš. A já už jsem koukám, byl jako v pětí. Mike Myers se ptá, jestli jsou tam nároďáky. Ano, jsou, ale nejsou... Jakoby... Jsou prostě zložen z NHL hráčů a nemají ani svoje dresy. Co, ale nejen z NHL hráčů, jsou tam nějaký, jako když třeba Česká republika nemá dostatek dobrých hráčů, je tam někdo dobrý z extraligy, tak to tam doplní. Ale nemají ani ty dresy, co mají mít, to je prostě všechno za peníze další, což je to toho, co nechtějí dávat. S čím jsi vlastně přišel jako do toho recenzování toho NHL 16? Jako říkal jsi, jestli to bude stejně blbý jako ta 15 na těch starých konzolích, protože já vím, že ty hráš B a Pro, jo. No, je to, teda ten B a GM, ne B a Pro. Já jsem se těšil, že tam je jako víc možností, což jako je, ale pořád je to takový nepřehledný. Furt bych jako si, když bych hrál hodně to B a GM, tak si možná pořídit tu Legacy, protože to je prostě dobré, asi podle mě, jakož je to z 15 ze 14 přebraný. Ale jakoby mimochodem to simulování zápasů, když hrajete B a GM, tak tam máte celý ty sezony, takže je dobrý to simulovat. To je prostě to fakt jako rychlý, jako nikdy nebylo, je to úplně jako šokující, že se celá sezóna dala prosimulovat za 10 minut. Konečně už tam je i novej draft, protože to mě štvalo, že to... Oni ho dali do updateu tý 15 teda, jo, ale... Ale na začátku nebyl tý 15 a teďko už je jako... Dokonce i s 3minutovým limitem, že jako máte 3 minuty na to, reální 3 minuty. Vy jste třeba udělali i nějaký trade, vy jste se posunuli v draftu Edge. No to bylo bizarní, že ta 15 vyšla, tam si mohl jako hledat hráče, ale vůbec se nemohl draftovat, tak jako čemu ta možnost tam vůbec byla. Jako ta 15 byla hodně nedodělána. To je jako pravá 15, jak měla vypadat, a myslím si, že ta 17 bude jako nějaký pokrok dál. Že tady jenom doplnili v podstatě módy. Ty jsi vlastně říkal, nevím, jestli jsi to psal i v té recenzi, nebo jsme si to jenom říkali mezi sebou, ale že jejich sport dělají ob dva ročníky, že jo, jako dobrý. No to tak většinou vychází, ty jo. Když se na tím zamyslím, vždycky ob dva ročníky je vždycky dobrý díl, nebo nějaký posun. Tak třeba Madden to má teď dobrý, že prakticky každý rok tam přidává něco úplně nového, ale Madden tady není tak populární. No, takže... Madden jim samozřejmě prodává nejvíc toho, ne? To je FIFA, že? Já tím nejsem vám stále na podivu. Tam dej Neuwirtha, ne? Neuwirtha. No. Teď tam byl předpřípravný zápas a padly mu jako dva góly na 6 střel, takže nejsem úplně jistý, že to je dobrá volba. A to ještě hráli s nějakým B-čkovým týmem Islanders. Aha, Davix to ještě upřesňuje, to reální chování těch hráčů. A... Přechodová fáze hráčů je OK, často se rozjíždí právě třeba jeden na dva, útočí se do obránců, ale jakmile se přejede útočný pásmo, přijde mu, že ten hokej není autentický, v podstatě celá ta hra je útočném pásmu, není dobrá, věrohodná, jestli nám to nepřijde. No, jsou takový zmatky, no, ale jako je docela dobrý, že se třeba ty obránci opravdu staví k čáře, takže se sem dá vracet ten puk, jak jsou prostě ty strategie, že když někdo v útoku, tak jsou dva obránci na čáře, stojí tam a čekají a může... Tady Honz v levém dolním rohu vidíte přepínání těch strategií, které tam už bylo v roce 98 teda, ale... To nezvíte hrát útok. Taky. Jako upřímně, mně přijde ta série NHL jakoby úplně nejhorší ze všech těch sportovních sérií, které EA mají. Což neznamená, že to je jako špatná hra, ale prostě mi přijde, že z logických důvodů NHL netáhne tolik jako fotbal, nebo americký fotbal, nebo i basket, že jo. Ale je škoda, že třeba si na tom neskoušejí nějaký věci, že mi přijde, že zrovna tohleto by byla dobrá testovací dílna. Já myslím, že jako samotný to hraní jakože není špatný. Jako to je to asi nejlepší, co jako v té sérii zatím bylo. Jo. Že jakoby to chování těch hráčů a ty kolize jsou tam pěkný a ale prostě ty módy za mě stojí. Jakože dlouho to nevydrží hrát jenom ty zápasy, že jo? Mně se upřímně něco navíc. Tak. Mně se upřímně líbí ta grafika.
která přijde mi, že je trošku ostřejší od 15. Ale když se třeba dívám na FIFU, a no, jsem přejel. Když se dělám na FIFU a vidím tam jednotlivý stébla trávy na trávníku, tak si říkám, že... I ty obličeje v těch FIFě jsou mnohem lepší, podívej se, všichni vypadají jeden jako druhý. Ano. Vůbec nepoznáš, kde je, že... A vlastně jediná optická změna jsou ty fousy, který ale vypadají, kdyby jim někdo prostě, kdyby spadli do sazí nebo něco takové. To jsem tam přesně tak hezky popsal. No vidíš, jak se krásně doplňuje. Některým se to úplně nevím. Chci se zeptat, když hrajete online, taky vám vadí, že je to asi dvakrát pomalejší, než když hrajete offline? To podle mě závisí hodně na rychlosti internetu, teda ona ta hra, když nemá jeden z těch soupeřů dobrý internet, tak ta hra je pravda, že se trošku zpomalí, ale když oba dva mají dobrý internet, tak je to jako když hrajete takhle my dva offline. Takže to je opravdu závislý opravdu jenom na tom, když ten soupeř má dobrý, nemá dobrý internet. Já se teda vůbec nesoustředím, když při tom povídám, já nevím, jak to si zvládáš. Já už párkrát jsem to hrál. Já tady tak jako čochním něco. Evropský hřiště tam jsou. Můžete si zapnout, že hrajou dva nároďáky nebo dva týmy z evropských lig. Tak můžete si zapnout evropský, dokonce i pravidla vtipný je teda, evropskýho offsideu. Ano, když si pouštíš tu českou extraligu a jsou tam ty nápisy NBC a ty moderátoři tam jako něco se snaží říkat, jen tak jako, aby to jako sedělo. To je docela sranda. Lukiáš má dobrou otázku, že příští rok bude světový pohár. A NHL 17 by se klidně mohla jako zaštítit tím světovým pohárem, protože to pořádá NHL. A nebo to jde jako placený DLCčko, EA, tadadá. Kačing. Kačing. No to je vlastně dobrý. Ale jako jo. No jak to bylo ve FIFA, že jo, to taky dělo jako to, nějaký DLCčko. To Euro teďkon, jo, World Cup myslím, že byl vždycky krabicové, ale... No a ten poslední myslím, že byl Euro, to bylo Euro 2012. To bylo DLCčko a je pravda, že já mám vždycky rád tyhle ty Eura a World Cupy, že tam vlastně vždycky povede do té hry propašovat nějakou jako specifickou atmosféru. A Simon se přizranil, ne, nevím, offset. Že ono se jim tam dovede propašovat nějakou atmosféru ve stylu, tohle je turnaj v Brazílii, tak to uděláme hodně barevný ty menu všechny a animačky před zápasem budou takový hodně rozverný a ceremoniály tam budou a tak dále. Nebo když bylo mistrovství světa ve Francii, což je můj asi nejoblíbenější ročník, tak tam byl všude kohout Kutix, což byl ten maskot toho šampionátu a byli tam i komentátoři, já mám teda německou verzi, takže německý komentátoři, kteří komentovali mistrovství světa ve Francii, tak ty tam jsou. A mohli bychom se zkusit porovat, ale... Ne, zkaž tam začnou to... Myslím, že se to dává těm městům hodně, ne? Ypsilon. Nechtěli. Když mám NHL 15, mám si radši počkat na 17. No podle toho, jestli ti chybí ty módy, co v té 15 nejsou, jestli ti jakoby stačí prostě to, co tam máš v té 15, tak podle mě ne, podle mě to nekupuje a počkat opravdu na tu 17, protože je to dost podobný, jediný, co je tam navíc v podstatě jsou ty módy, které tam dřív nebyly a ovládání brankářů a takový. Jsem chtěl přímo v disku a to jsme přijímal. Jo, a já jsem si nevšiml, protože jsem povídal a vůbec nezmíním. Jako správná žena nezvládá. Ne. Tak děkuju. Ježiš, já mám tu. Jako co mi tady chybí, tý realističnosti je takový to, že ty hráči jdou přes tu bránu, tam prostě brání tomu výhledu brankáře a tak, to tady moc není v tom ne. Když hraješ je pro, tak to tam občas je, ale je fakt, že spíš to jako vytváříš ty, než že bys to jako měl no, ostatní. A jakože ve skutečném NHL-ku to tam máš furt, že tam někdo stojí a snaží se tam jako dorážet ty střely a tak. Jako ono rozhodně... A to tady moc nebude, hele, teď budu stát a nikdo tam nejde prostě. Jako ono rozhodně, teď tam jsou jako nějaký, ale rozhodně to hraní toho hokeje na konzolích nebo i na PCčku v blahý paměti, tak je arkádový jako prase oproti skutečnosti. Když se člověk kouká na zápas, když se pak podívá na to, jak se hraje v NHL-ku jako ve ten zápas, to jsou úplně dvě jiné disciplíny. Skoro jako, přijde mi, že jediný, co je společný, takže jezdí na bruslích. Jako, ale... A docela dobrý je, že bylo bodyčeků. Dřív jako mohl být jako 5 bodyčeků za minutu, což jako, je jako pravda, normální hokej není. Teďka už tady nejdou dát tak jako jednoduše.
takže chubilo, takže aspoň a hlavně nejsou tak tvrdý, jakože prostě když v 15, když do někoho narazil, tak on odletěl prostě 3 metry daleko. Tam dokonce vím, že byl jeden achievement, máš 3 střely. Byl jeden achievement, ve kterém se jako musel jako zapojit do kolize 4 hráče. Že jako dokonce až takhle si s tím vyhráli, jo. To už tady naštěstí není, ale je pravda, že ty bodyčeky jsou. Jak tam se publikum se mu jako docela líbí, to jako živě. Hele, nejlíp vypadá, to si můžem ukázat. Když si počkej, ježiš. Kde? No já tady to taky v češtině moc neumím. Jo, takhle to vypadá podle mě nejlíp to publikum. A ono, když se dá gól, a když dá domácí tým gól, tak to tam úplně, vidíš, jak je to plný, jak tam všichni skáčou, to má jako docela jako hezkou atmosféru. No, tam bývá, no. Dokonce i tam je teďko pěkně vidět ta síť, co je za bránou. To když jsem byl teďko na mistrovství světa, tak, počkej, kamera volně pohybovala, no to je když jsem byl teďko na mistrovství světa, tak jsem seděl přímo za tou sítí, mohl jsem si vychutnat to, jak ta síť ve skutečnosti vypadá, ono pak jako přes ní je dobře vidět. Že ona sice, jste viděli, tam nějaká sítě, ale když sedíte úplně přímo za ní, tak je fakt přes to dobře vidět, jak by tam nic. Co si slibuješ od letošního aktuálního ročníku NHL, já myslím skutečně, že jsi fanoušek Flyers. Boráček je teď asi největší česká hvězda. Já jsem fanoušek Flyers, ale oni jako spíš rebuildují, než se jí tam dostali. Takže moc neočekávám. Ale... Já jsem na tom podobně. Ano. Ale já jedin, co doufám, že jako... Philadelphia se dostane opět do playoff a vypadne v prvním kole. S Pittsburghem. A Pittsburgh na tom je teďko dobře, má Kessla. No a to já doufám, že se jim vůbec nevyplatí. Oni mají strašně, strašně lidí dobrých útoků, ale mají prd v obranu. A ten brankář, že jo, taky není žádná sláva. Všeli. Oni furt jako jdou potřebuje víc gólů, to mají jako Malkina, Crosby a všechny. Jsme vlastně mohli udělat takový velký doporučení na našeho oblíbence Shona McIndou, který píše hokejový články na Grantland, takový server o sportu a tak. Mohli bychom udělat doporučení na nejší Fantasy Ligu, protože tam bude možná málo lidí. Pravda, to je pravda, my máme Fantasy Ligu. A tadyhle pod náma, až se přepneme do studia, tak tam uvidíte naše Twitter handles. Tak nám můžete zkusit napsat na Twitter a my vás přidáme do té Fantasy Ligu, kdybyste... Ale pozor, je to na rok. Pokud byste rok chtěli si s náma hrát hokej, tak klidně můžete. To jako není to hraní hokej, je to... Je to takový tabulkování. Tabulkování hokej, ale... Mi říkal vždycky Michal Křivský, když jsme tady v redakci hráli hokej, NHL-ka, tak dokonce i NHL-ka od 2K se tady chvilku hrál. To jsem nikdy nehrál, člověk. Já to mám doma. A co jsem to říkal? Jo, že hraju na střelovanou, že jako střílím a pak jako dobrusluju ty, a to se dělá jako v reálném hokeji. Sice jako většinou, když nastřeluju, tak nastřeluju mimo brankáře a nastřeluju do brankáře. Ale ty jsi i v té recenzi psal o tom hokeji od 2K, že to byla vlastně jediná pořádná konkurence, která běžela delší dobu než jeden ročník. Vím, že byly nějaký Actua Ice Hockey, to byly dva díly, ale jinak jako nebylo nic. Kromě těch hokejů od 2K, který ale to bylo ještě víc arkádový než tohle. To bylo prostě ježdění nahoru dolů a dávání branek a skončili většinou zápasy 11-9. V té době ani NBA neměli dobrý, ale teď jak mají to dobrý NBA, tak si myslím, že by se do toho dokázali opřít. Pokud ale tam jako je třeba méně peněz v tom, proto to nedělají možná, jako nevíme. Ochem, ptá se tady, kdo se tam ptá, host 382 se ptá na maskoty. Maskoty tady jsou? Maskoty tam jsou, ale moc nejsou vědět, čili to, co bylo všude v těch, já to pauznu, těch reklamách. Se, tam, tam ho občas, když hraješ, tak ho vidíš někde jako v rohu, anebo je tam kratičkej prostřih. Já ho většinou vidím vpravo dole, teda jo. Tam většinou stojí. Ne. Jo, tady by měl být a není. A není, no. A já nevím, jestli Philadelphia vůbec nějakého maskota má, takže to by to možná vysvětlovalo. Tak Philadelphia je Broad Street Bullies, ne? No, že tam budeme nějakého ranaře, co tam budeme mlátit. To byl ten fotograf, co tam diváky, jo. Přesně. Ale no to... Já jsem trošku optimistický vzhledem k příštímu ročníku, myslím skutečnému NHL, protože myslím, že Colorado podepsal dobrý hráče. A vlastně můžeme si i tipnout na to, kdo vyhraje letošní Stanley Cup. Protože těch kandidátů je hodně, těch, který posílil a těch, který jako
Já bych to zvláštní způsobem přál Edmontonu, protože to už se tak patří dlouho. Já bych jim přál playoff. Já si myslím, že letos mají docela dobrou šanci New York Islanders. To jo, ty jsou taky sympatický. Ty taky hrozně dlouhou dobu byli hrozně špatný. To vždycky přeješ, že jsou špatný. Ale třeba já to vůbec nepřeju, jako Arizoně třeba to vůbec nepřeju. Proč ne Arizoně? Nevím, nepřijde mi vůbec ničím sympatický. Philadelphia nemá maskota? Tady někdo píše. Možná má pravdu, nevíme. No. Ne, maskoti tam, tady Stefano tady vylistoval dokonce všechny maskoty na Wikipedii, takže asi Philadelphia mě má maskota. Zajímá, koho mají, protože sleduje dlouho a... Tak dej gol a uvidíme maskota. A to si nemyslím, to vůbec takhle není, že když dáš gol a máš maskota. Ne, vždycky tam je maskot. Vždycky v té opakovačce je maskot. Jo. No. Já jsem ho tam vždycky viděl jenom sestřu, když tam jako blbnu občas, ale fakt málo. To se musí dávat Duchesnem goly. A kdo teda podle tebe vyhraje? A už jdou domů. Kdo podle tebe vyhraje Stanley Cup? Nakročeno mají slušně New Yorku, oba dva New Yorku. Já bych řekl, že Demont, jo. To bylo pěkný, to byl asi Lukášnýho radost. A kdo určitě ne? Toronto. Buffalo. Toronto Tom. No hurá. Jsi vyhrál bulí. Já jsem vyhrál. A teďka bude gol, protože teď se jdu soustředit. Tak já ti ujedu. Teď se jdu soustředit. Teď nebudu mluvit, a budu se soustředit. Tak já budu hodně mluvit naopak. Myslíte si, že se někde v BIGM nebo BIA Pro dostane takové propracované podobě, jako je ve FIFA možnost trénovat národní týmy, respektive hrát za něj, nebo že dokonce zapracovat na myslí, že ta olympiáda, že tady pohár Eurohockey Tour, hele, já jsem dal dost. Já myslím, že ne. Asi jak myslím, že ne. Ono je tady zajímavé, že podle mě tam ten BIGM mod mají jenom kvůli tomu, že spousta youtuberů slavných jakoby jede ty sezóny a jako ptají se, jako kdo mají tradovat a tak, tak jenom kvůli tomu, jakoby si ten mod tam udržujou. Asi není moc lidí normálních, jako co si koupí NHL, co by to hrálo. Podle mě je to kvůli těm youtuberům, že to tam drží, díky bohu za ně teda, když mě to taky baví ten semot, ale... Jako spousta, já třeba vím, že na YouTube je hrozný fenomén, to nevím, jestli víš. Je fenomén takový to v Hockey Ultimate týmu, otevírání kartiček, že někdo si třeba nakoupí za $100 kartičky, a pak začne odevírat a má třeba půlhodinový video jenom otevírání kartiček. Že třeba jako dává, tak a teď se nebudu dívat, víš, a teď odevře. Oni teďka do toho schválně přidali prostě takovou animaci toho otvírání toho balíčku. Jakože epicky se tam jako postupně otvírá. To už na to oni nějaký formě. Ale to vkrátka. Jsem prostě říkal, že to je kluhle tomu, že to jako bylo napínavý. A to mě teda vůbec třeba nebaví konci kartičky. A dostal jsem, mimochodem, když máte předchozí nahálko, tak dostanete 8 zlatých balíčků zadarmo. Tak jsem se jako otevřel, byl tam prastavá. Taky si mi bude vydělal, já jsem tam měl docela dobrý hráč. Tady máme dát pak zápas za Floridu, ať může hrát Jarda s Jardou. Tak dej ten gól už, já ti tady dám. No jo, ale to je těžký. A když vedu 3-1. Podívej, ty, jak jsem zazmatkoval. No, to je špatný. On mlátí ten brankář ženský, ale ne. Hej. Tím nabudí něco, ty vole. Hej. Teď. Byli obžalovaný. Ne, to byla, to se nepotvrdilo. Cože, to bylo ne, to se nepotvrdilo. Mlátí ženský tam. Dej střelu, dej střelu. Konec. Aha, já jsem myslel, že ani čas. Ne, 3-0. První zlatý, že to nekým. Že budeš hodně mlaskat do mikrofonu. Já bych dal teďka ty nájezdy, než chceš. Dáme nájezdy. Dáme nájezdy s českou extraligou. Jej. Čapej, Zurela. Vychutnám si z toho vítězství. Bylo sladké. Tak odklikáme. Vždycky se mi líbilo, to bylo až v těch pozdějších ročnících, že to hřiště, nebo tak kluziště, se jako časem, jak plyne ta třetina, se obrušuje.
Povídej lidi. Je tam něco pro fanoušky Koloráda, ale není čas. Zmatek. Zmatek. No chodem, vlastně to bychom ještě mohli, než půjdeme na ty nájezdy, jenom projet to menu, co tam všechno je. Takže tady len na začátek, to je docela dobrý, že to dali hnedka do té první nabídky. Jsou úpravy, když si chcete vytvořit svého vlastního hráče. Dej to tam. Není to tak úplně, jo vlastně, to tady už je máme, že? Je to zóna. Tady jsou dva. Jo, jo, tak se můžeme podívat, jak vypadám. Jak mě Aleš stvořil. Já jsem stvořil. Tak takhle mě stvořil. Netvor. Hraje, počkej, mi hraje v nějakých Weed Kings? No, aby jsem nás mohl draftovat potom. Takhle. A takhle vypadá Aleš. Vidíte, že podoba tam je. Minimálně v těch fousech. A co se mu nedostává tady, tak si vytvořil v té hře. To je jedna věc. Tato tvůrčí zóna. Pak je tam pokračovat v modu, který jste hráli naposled. Exibice, online versus 1-1, online nájezdy, Ultimate Team. Online, EA Sports Hockey League, to je taková nadstavba onlineu, kdy můžete hrát jakoby 6-6. Ano. Že... Každý hraje na své pozici. Tak. A online týmová hra, to je v podstatě to samé, akorát to není v rámci té EA Sports Hockey League. BE Pro, to hrajete za jednoho svého vlastního hráče. BE GM, hrajete za manažera. Sezóna, to ani nevím, proč tam je, když tam je BE GM, ale můžete hrát i sezónu. No, tak v sezóně jako netraduješ, že jo, tam jenom hraješ. Ne? Tak. Playoff. Momenty, to znamená takový ty důležitý věci, které se staly v sezónách 2015-16, které tam přibudou, nebo 2014-15, které byly v minulém roce. A ještě tam byla poslední věc, to je trénink. Nebo si můžete pustit i trailer na NHL 16. No. A my si dáme offline nájezdy. Já chci být doma teď. A počkej, dáme tam tu extra ligu, jo? A jelikož jsem patriot... Je tam vůbec tady na těch nájezdech? Je tam. Jo, národní, ty vlastně jsi slokvěr. Jaký logo má vůbec doprava, extra doprava, liga? Ještě tohle, LH, tohleto. Je vidět, že já jako český hokej naprosto neznám a nesleduju, jako. Co, a ty jsou dobrý? Kdo je dobrý? Manfield má strašně debilní název, teda, tak ten si beru. To je bývalý Budějice. A jo, takhle. Koukám, že tam jsou i reklamy na těch drzech. Divné reklamy na drzech, ano. Mimochodem to, že to menu bylo v barvách Philadelphia, si bolíte na začátku, jaký tým máte rádi, jak mám, že něco rád. Počkej, a já nevolá na brankáře? To už hraj. A bolá, že? Ne. Jo, aha, tak to jenom v tom onlineu, to škoda. Ono by to vlastně nešlo, protože bys si to obrazovka musel nějak rozdělit. A šlo by to, jsou tam lenoši. Jo, tak to je škody. No, proti počítači je to celkem těžký jako dát gol, ale když zraješ proti živýmu, to je trošku jednodušší. Tak se tam všichni jako zmatkujou. My bohužel se teďko připojit na net nemůžem s touhle konsolí. Ale věřte, že to tam je. Věřte nám. Dobře zachytal Vlaša. A biggest troll píše, dejte retro. Moment, Fidon.cz píše, že to musíme nastavit v menu, tak já to tam zkusím se dopovědět. Ještě dám tady tak. Teda když jako neuvidíš to z toho pohledu toho brankáře, tak to budeš zvímavit. Tak on zhruba takhle to vidíš, že to nájezdy, jako seš trošku za ním. Já mám takový pocit, že mám to... Jo, aha, pozor. Tak teď si tě vychutnáme. No, já jsem si tě tak vychutnal, až jsem zapomněl vystřelit. Jsi mě úplně vychutnal, tyjo. Já jsem to byl jedno z nejlepších vychutnáváníček ever. Bulíř, pojď Bulíř. Co, vychutnáš si mě?
Pěkně jsem si tě vyhrál. A přitom vůbec pořádně nevím, jak se ten brankář ovládá, jo? No, já tak nějak jako tuším, jako ale... páčkama to ovládám, ono, jako tam máš různý jako skoky ještě. Teď musíš dát jinak je konec. Romane Kukumbergu. Ale to má dobrý jméno, jako aspoň. Kukumberg, come on, come on. Jo, pomeň, jak chytám. Oh yeah, Kukumberg. Já jsem zapomněl, že chytám. Dobře, Kukumberg. Ukázal, jak se to dělá. Backendem. Už se raduje, jak kdybyste vyhrál. Počkej, byste možná vyhrál. Ne. Oni totiž... Jo, chytil jsem to, tyvo, já jsem se, že ne. No jo. Dej. Dej. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah! Víš, já jsem myslel, že to chytnu. A ne. Oh yeah! A nechytnu se. A takhle blbě, odloučit, no, takhle blbě. Asi tady jsi vyhrál. Jo, to už si chytnu. No. Nebo počkej, možná ještě další tři. Já nevím, jak to funguje v těch... Ne, vyhrál. A co chtějí lidi vidět dát? Počkej, Radivojevič ještě hraje. Tak on se totiž obrací, že jo, to pořadí potřeba na jete. No, oh, tak jsem. Oh yeah. Jsem to prokaučoval. A co tam ukážeme? Nebo když nemůžeme ukážet za ty online věci, no. Nároďáci ukážeme. Tak ukážeme nároďáci. Skvinkinátor píše, že máme dávat backendy, to padá hodně. My nechceme, aby nám ta hra spadla, takže backendy dávat nebudeme pro jistotu. Posuň se trošku doleva ještě, ať tam jsme oba dva krásně na kameře. To nejsme? Nejsme. Teď jsme krásně. Hrát teď. Budu doma. A ty si můžeš říct Čechy, já si vezmu něco jiného. Já jsem právě nechtěl Čechy, já jsem ti něco bizarní. Ale lidi chtějí Česko. Aha. Počkej, to jsem někde zase špatně. To byl krásný Bělorusko. Ale dobře, já si vezmu Čechy. Počkej. Moje 100. No nemáš si vzít ty Slováky teda? Asi jo. Když abych si nejradši vzal Amíky. Vždycky s nima se hraje nejkrásnějc. No dresy, zapomeňte na reálnou podobu dresů. Je to něco jako když jsme hráli na olympijských hrách ve Vancouveru, tak zhruba tak vypadají naše dresy a je to krásný. Polsko versus Japonsko. Přesně to je ten druh zápasu, co jsem chtěl hrát. Polsko, Japonsko. Koukám, hrajeme v aréně na Petržalke. Teď je vždycky strašná sranda poslouchat, co mi říká. To už jo, my slyšíme, ale vy si to užijte. A ještě vtipnější je, když tohle to říkají ten se dva moderátoři v té české extralize, když hraje Třinec se Zlínem. Počkej, ty jsou ještě dobrý, ale když hraje... Ale chvála to má pěkný ten kousek teda. Když hraje Mountfield proti... Jdej Mountfield. No samozřejmě ani nemají v té databázi ty... Jsem přemýšlel, koho urazit. Nemají ty názvy těch českých týmů. A nejlepší je, když nemají ani jméno třeba toho brankáře, když tam pokaždý na začátku říkají něco o těch brankářích, tak oni to tak jako hezky obcházejí. Tento muž bude nyní chytat... Trenér ho zvolil... A co tenhle ten brankář? Ano, to je no tenhle ten brankář už toho vychytal mnoho a zažil mnoho českých zápasů a jeho úspěch vidíte se. Podívej se na něj, jak se pěkně rozstav. Barevné kombinace nejsou úplně jako dobrý, snad se v tom vyznáte. Koukám, že Tomáš Kaberle pořád je v první český obraný dvojici, to už dávno neplatí. No já jsem úplně zmatený, kde jsem, ale já jsem tak nahoře. Vidíte, že to hřiště je větší. Není to teda takový rozdíl v velikosti, aspoň opticky? Jsou taky menší ty hráči, to je jako trošku jako vidět. A já musím vypnout, čověče, ten debilní herní asistent. Ten je výborný, nech ho tam.
Vidíš, jak jsem to rychle krásně vypnul, jo. A mě to jako nevadí. Je to hrozně. Třeba budu mít šanci vyhrát. Ty chci zase vyhrát, že? Jistě, já chci druhý zlatý výkonek. Počkej, ten mám já tyho za ty nájezdy. Ne. Noho jo. Ne. Noho jo. Ne. Ty máš můj snědený obal za nájezdy. Už vidíte, že Arda neumí prohrát. Umím, ale ne, prostě. Já jsem tě prohlídl, protože zabil přijde. A snědl je. A snědl. Co říkáme na zvolení nového trenéra reprezentace? Asi Fidou. A vůbec ní. Vůbec to bylo zvolení nového trenéra Philadelphia. To je ten Huxlow. Já ani nevím, kdo je nový trenér reprezentace. Ten, co trénoval Slováky. Já myslím, že Růžička si bere akorát nějaké peníze a tak už jako úplně netrénuje. Trénuje Chomutov a trénuje s tím, s Červenkou. Růžinka a Červenka. Růžinka a Červečka. Ježíš, jak se jmenuje. No, když jsem i o tom psal, ježíš. Ježíš? Vojtek. Ona 14. Vojtek. Ježíš by byl lepší. Ježíš Vojtek. Já se zase nesoustředím. Ale tady už se taky odklipuje ten. Abychom je pak poznali. Velek. Ten Pavelec je jeden z nejvíc nenáviděných brankářů v NHL současný. Nikdo ho tam nemá rád, protože nikomu nechytá dobře. A že je dobré jenom, když chytá občas za nároďák, a to jenom občas. Tak já už budu dělat tvoje, že budu střílet dobrá náspůl, tak se postavím stavit nějaký pěkný akce. Jsem zmáčnul tlačítko. Tlačítko? Jsem Slovák, ne? Vypadá to strašně blbě, píše Rostin. No, vypadá to dost podobně jako... David se ptá, docela dobrá otázka, jestli tam je Winter Classic. Ne, není. Ne. A dokonce ani když hrajete sezonu, tak tam není All-Star Game, nemůžete hrát All-Star Game. Pravda, no, já jsem se snažil. To dřív bejvalo a teď už to není. Ale All-Star týmy tam jsou, jakoby že za ně ano, můžeš se zvolit. Tam vybrat. A když to máš v té sezóně, tak to tam nemáš. To je blbý. Třeba to přibude v nějakým update. A prostě by to taková blbost, která by tam jako naprosto jednoduše mohla být. Jo, a myslím si, že i ten Winter Classic by mohl být prostě v té původní podobě. Jestli ono to prostě není daný nějakýma zase tím jako licencem nebo něco, že to prostě nevím. Každopádně to ovládání, když teď prostě mám možnost to vyzkoušet trochu víc, tak to ovládání je úplně stejný. Dělal gol? No, to jako budu. No, Pavelec. Ovládání je úplně totálně stejný jako Legacy verze. Tlak. Mojí chodšiky. Tlak. Pavelec se vyznamenal. Z toho gólu ani nemám radost, teda jako upřímně. Tlak, já mám tlak, tyjo, to třeba půjdu víc na tu bránu. Pokud si tlak, jeste. Co ležíš, tlak? Hele, tlak! Nemáš se, odvaž se. Podívej, to mu hlavně vypadlo. To bylo možná nějakýho Neuwirtha, nebo něco takovýho, no. Host 904, Jardo a Aleši, vaši nejoblíbenější hráči v NHL. Rozby. Nejoblíbenější. No, budeme říkat nejnenávidější. Rozby. To já taky nevím. To je takový, jakoby... PK Subban, to byl asi můj nejoblíbenější. PK Subban je dobrý. To je dobrý typ. Já mám rád, že... Jako, můžu říct i někoho, kdo není v Colorado, že? No, takže já jsem taky řekl PK Subban. Já mám hrozně rád Tavarese. To fakt jako toho bych chtěl do každého týmu. Aspoň jednoho Tavarese. A Datsyuk, to je samozřejmě. Datsyuk je fajn. To je Datsyuk, to je jeho hračičky, to prostě nikdy neomrzí. Když je mu asi 67 let. Mám rád i Ovečkina. Ovečkina tam mám rád, to je strašně sympatický člověk a nebrání. Vidí, znáš takovýto video? Znám. Tam jako dojíždí, jako to jen tak si tak jako ležerně.
Kdo to co děláš? Mně. On co dělá, on stál. Tak mám rád ještě... Jestli složíme pětku z nich, jo, tak já mám na centru jako Stamkose, pak vlevo je Tavares, pravo Kessel, já mám rád Kessela. A v obraně... Já vím. V obraně PK Subban a Drew Doughty, mám rád Doughty. A v bráně... V bráně klidně ten Varlamo. On se vždycky může stavit. Ten mlátit ženských. On se vždycky může stavit na zadní. Přitom máš takovou možnost jako linky stát. Stefano se tě ptá, jestli pak víš, jak se Aleši jmenuje PK Man. PK. Tohle to vůbec nevím, to je pravda. Tak si tipneme. Filip. Kundrát. Tak nám to napiš. To je zajímavá informace, jestli něco rozumíme. A jestli to bude Filip Kundrác, tak to bude super. To bude nějaký určitě Cross, nebo seržant Cross prostě. Ale jako když jsem měl Kundrác, vždycky po zápasu zase mě sejmu ten Kundrác. A tohle to rozseknul. Nejlepší Jager. A jo, my jsme na Jardu úplně zapomněli. A ten se teď dělá selfiečko s holkama. No, holky dělají selfiečka s ním, slyš. Jdu po zadku. Já jsem poznal, jako ono fakt je těžký poznat do smedru, já jsem úplně nepoznal, že mám pupky. Jak tam jel, tak to měl. Pernell Curry. Pernell? Pernell Curry. Pernell? Pernell Carlo. Carlo. Chudák, no to ještě, že dělá PK teda. Pernell Carlo Subban. Pernell Carlo Subban. OK. Toho rodiče neměli rádi úplně. Mám takovou jako... No tak třeba to je po nich. Maminka je Pernela, teď nějaký Kálo. Spíš děda, ale mám takovou jako teorii, že když abys byl dobrý v NHL, tak musíš mít na to i dobrý jméno, takový jako aby se hodilo na plakáty třeba. Tak je pravda, že PK je super, ale Pernell Carl jako úplně ne. To nabourává tu teorii. Já se za Extraligu hrát GM? Nedá. Nebo respektive, v podstatě... Můžeš dát to sezóny. Jako, můžeš prohodit tým. No ano, můžeš prohodit všechny NHL týmy za extraligový týmy. No to se... To ani nevíde. Je to, jako... je to pracný, ale teoreticky se to dá. A ani to nevíde, jako početně. Že NHL týmu je 30. A extraligových je... Ale můžete si udělat takovou, jakože třeba... Phoenix prostě už nemá peníze a byl zrušený. A místo toho je nahradí jako Sparta třeba. A což je taky docela vtipný, protože tam máte horší hráče, potom jako třeba draftujete a nakonec to bude takový hlasený tepy se Sparta. Je to dobrý. Ale je to dobrý teda v těch starých. V těch nových jako se moc jakoby nevyznám ani v těch talentech, protože tam už jako dřív byly hvězdičky. Když jste měli jako třeba různě 4,5 hvězdičky, žlutý, tak byla dost velká šance, že by hrál v první dvou lineách, nebo třech. Teďka je to takový jakoby popisek, jakože to je, že má elite. Velkou možnost, že bude elite, anebo že bude franchise. A ještě něco. A teda teďka, mimochodem, když jsem draftoval, tak je tam zcela patrný, že pokud nedraftujete v prvním kole někde mezi prvníma deseti, tak nikdy nemůžete sehnat někoho dobrýho. Což? Jako... Ani tam jako není prvek náhody, jako, že by prostě jako Datsuka malýho si vydraftoval prostě v šestým kole? Ale to dřív jako taky moc nebejvalo, ale potom v té patnáctce normálně šlo i ve... Na starých konzolích? Jo. Na těch starých konzolích v té patnáctce šlo i ve třetím kole prostě draftovat někoho, kdo bude hrát třeba v první dvou lineách v budoucnu. Což jako se že v reálném životě děje, protože no, třeba jasný. Za to berbu na pátém kole nebo co. A Datsyuk v sedmém. Datsyuk taky nevím, jak to dalo. Já vůbec nevím, kdo jsem, to je ten, co prohrává. Protože to nevnímám vůbec. Tak jako čuchním pár pačky. Ko, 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 ko!
picked up in the attacking zone. On through the corner. He's marvelous save by Pavlik. Lukiáš, co říkáte na to, že by se NHL měl rozšiřovat? No, určitě pro. Bude vždycky jako sranda, když tam bude Las Vegas Blackjacks, nebo jako... Mě strašně baví, jak se kradou ty hráči tím jiným týmům. No, no. Vždycky strašně zajímavý. Jediný, co z toho může být, takže to bude zajímavý. Nic menšího z toho být nemůže. Hanzuš. Let's go Slovensko. To by si určitě slovenský fanušikovi a no, napísali na svoji transparenti. A vidíš, jak tam všichni vyskočili? To je docela dobrý. Viděl jsi ten puk, jak se tam krásně točil? Ten puk se jako chová pěkně. Obličeje těch hráčů jsou jako škaredý, ale prostě ten puk. Což je jako důležitý, aby se ten puk choval jako pěkně. Co to je? Co? Je to surový trochu pro tebe. Já jsem na Čech mám. Tak já ho vystřídám, jo? Jestli to jde nějak rychle. Spravovat týmy asi? Jo, to bude strašně složitý asi. Asi tohle. Odvolat brankáře, no to budu úplně bez něj, ale... Tohle asi, no. Upravit formace. Tak jsi to nikdy nedělal, co? Ne. O, dobře. Salák, pojď mi. Jak ho tam dáme? Klik. Klik. Změnit faktování, změnit ve všech formacích. Změnit ve všech, tyjo. Nevím, co jsem si pomohl. No, nepomohl. Máš tam furt saláka. No, tak na to kašleme. My jsme to časem vystudovali, ale zase jak jsem říkal. Ale tam mám jardu. Tady mám puk a on se bude plahočit svou pomalu. Myslíte si, že se NHL to někdy ještě podívá na PC? Ne. Takže před asi 4 lety, nebo 5 možná už to je, byly nějaké snahy to přivést na PC zpátky. Ale nepovedlo se to, ale to asi můžeme povedat. Jako těžko říct proč, ale jako je to možná tím, že si ty sportovní hry už jako přece na těch gamepadech hrajou líp, jo. A hlavně jako na PCčku se to neprodávalo. Na konzolích se to prodává. To je vždycky hlavní důvod, proč to někde zrušejí. Tak, a jako na konzolích se to prodává málo, ale původ prodává. Oproti, ne málo jako celkově, ale oproti třeba Madenu nebo FIFA. Ale je zajímavé, že teda ta FIFA jako na tom PCčku je prostě tyde. Tak jako ono možná procento toho, kolik si koupí, nekoupí, jako je na tom PCčku, vzhledem k tomu počtu, je prostě jako pořád... Když to jde, že to prostě něco vydělá. No, ale oni si prostě musí chtít rvát. Tak se nemrvá smětka, mačkáme Y a jenom přijímu kličku a mačkáme. Máš jako morál boost. Co byl nutý dobradům. Ano, tak pan rozhodčí se jako nehýbil. Stalo, že se tak rozčoval? Asi někdo z nás jako... Ale hrajeme nějaký přestup. Pět jenom je hrajeme. Ono se jako v těch zápasech mě dělá, že si úplně nespůjde. No, a Retro, náš oblíbený diskutér, se ptá, proč by na písíčku jako je na halko by nemohlo. No nemohlo, protože se tam nedá jako vydělat peníze na halko. Já teda tě má rád, Retro nebo. Jsme si ji potřásli do toho. On to vždycky tají. Ježiš, to už je konec.
Biggest Troll píše nejlepší bylo NHL, vidí se vás velký hlavy. No, kdyby to išlo na PCčko, tak tam to namoduje někdo. No. Můžeš tam dělat ledascos. Třeba i to GM by tam bylo dobrý. Ledascos. A velký hlavy lidí. Já to vůbec nevnímám, že ani nevím, že už jsem dostal 4. Já si pamatuju tak 2. Vidíš, jak sedí zařezaný, ty, co ty tím všechno děláš? Zřejmě na slovo. Oni sedí zařezaný. No, ale měli český. Ne, a prej dobře reprezentuju Slovensko, že mě by potřebovali jako jejich tým. Já vím. Já bych mohl i do slovenského týmu, protože já jsem ještě nereprezentoval Česko a slovenský fotky mám. Takže jako, ať si mi ozve, ten, kdo tam bude, Cíger, myslím, že bude trénovat Slovensko. Chance after chance, another missed opportunity. This team is down. We know why. A shot, wonderful save. Tam hrál si NHL na PCčku, když bylo ještě na PCčku. No, jako by ty starý, 97 na posled asi. Fakt, až takhle starý. A potom? Myslím, že ne. Já jsem potom jako spoustu let vůbec nehrál, protože na PCčku už jsem to nehrál a konzole jsem neměl žádnou, takže. Kdy jsi zvrátil jakoby k tomu NHL-ku teda? No s PlayStation 3, myslím si to říjím. Takže 2008? Asi, no, 2008. Já jsem taky docela dlouho jako NHL-ku úplně ignoroval. Jsem měl 98, 2000, 2001 a pak jsem hrál hodně až 2003 a pak 2004 a to mi vydrželo až do roku stejně jako Alešovýho 2007, kdy vyšla 2008. Máš stejně lepší vzpomínky na NHL 93. Teda. A teď hrál, je, teď už jsem poměrně starý. On se to nezdá teda. To jako... nezdá, ale... A 93, to jo, ještě ten grecký, kdo jsem, že zložil. Nebyl náhodou on na zrovna v tu chviličku v St. Louis, nebo někde takhle? Tam si ho pamatuju, určitě byl jsem, který jsem za něj hrát. Chtěl vždycky vyzobat jenom ty nejlepší hráče. No, a on tam byl jako fakt dobrý v tým, že? Takhle někdo tady právě, já jsem na to narazil, vzhledem k tomu, že tady někdo zmiňoval Bullet Time, že byl v nějakém díle. A to bylo právě v NHL 2003, tam zjistil na brankáři, tak se ho zpomalilo ten čas. Bylo to takový dosépy, jak to přešlo. A teď jako si měl možnost. A když si dal ten gól, tak tam byl ještě jako další vychytávka, že ten replay byl zpomalený taky. A do toho hrála nějaká písnička od kapely GOP. No a tak asi to neměl tak úspěch, když to zrušili, ne? Asi ne, no. Oni vždycky měli tyhle ty vychytávky jenom na jeden rok a pak to jako zrušili. Vím, že i ve 2004 bylo něco takového, ve 2002 určitě bylo něco takového. Tam byly nějaký kartičky dokonce, nějaký jakože, nevím už jako přesně, co ty kartičky dělaly, ale jako byly tam určitě nějaké kartičky. A už je taky dávno, už je to 13 let. A bylo to zajímavé, jako právě jak se ta série pokaždý měnila. No. Že každý rok tam bylo něco zajímavého nového. A vím, že je 2004. NHL 2004 na písničku se hraje doteď. Že jako tam vychází pro to aktualizace soupisky a tak. Takže to byl nejlepší díl. A pod ten poslední, ten 2009, tak tam pro ně taky vychází soupisky. A tam ale myslím si, že sice vychází, ale že to je hraný jenom kvůli tomu, že to je ten nejnovější díl, protože je nejnovější engine. Ale ta 2004 mi pořád přijde hezčí. Možná dneska bych ji viděl, tak bych si názor změnil, ale je to pořád určitě krásný. V těch mých vzpomínkách. Určitě je furt krásný, na 93. No, tak to se neomrzí. Jak to, že to není na Gogu třeba? No, dobrý. Vlastně ono to není ani na Originu, jsem chtěl argumentovat. Nikde to není. No, jako, ale... to už se možná ani nerozeběhne. Ne. Pozor, to jsme nedávno zrovna tady zkoušeli. Ono už to někdo předělal do Flashy. Už si můžeš prostě odevzít webovou stránku a hrát si tam jedna na webový stránce. A nahazuj do svý půlky, které by si snažil. Flyers. A to hraju. Jako Flyers. Ale do svý půlky. No, jako Flyers.
Nahazuj si do svý půlky, co chceš. A dokonce někdo mě tady potvrzuje, v tom, co jsem říkal, byla tam skutečně kapela Gob. Snapped up by Hemsky. Slovakia's in their own end, continuing on. Přihrávám trochu doslepa, protože opravdu nevím, kde jsem já, kde se štěpce. Já jsem v té bráně, dávám gól. Kde se můžu stát? Dej už nějaký gól, sakra. Já nemůžu, když se nesoustředím. Máme si prohlídit ovladače a já jako si dobře. To jenom nás je. Počkej, teďka hraju se svým domácím ovladačem, tak teď to bude ono. Se svým ovladačem, kde mi ta gumička tady jako, a ta druhá se tak... Hele, když tam jsou ty mody, jo, pozor, to jsem červený. Když tam jsou ty mody na ten Ultimate Team a tak, hraješ to, ty kartičky, nebo se to ne, úplně vyhýbáš? Kartičky mě strašně nebaví. Já to zkoušel jsem ten mod těch 6 hráčů, že bych na 6 a to je docela sranda. Je to a to je něco jiného teda než to. Ano, to je takový to, jak hraje každý na té své pozici, ten hráč, to mě jako baví. No, když si třeba vezmu brankáře a všichni tak na mě koukají, že mi tam padají strašně trapný góly a tak. No, to je jako dobrý, ale ty kartičky to mě jako nevím. Hlavně je to proto, že když si tam je prostě nekoupíš ty zlatý balíčky, tak tam prostě začínáš hrát s nějakýma 60-kovýma hráčema. A to jako automaticky znamená, že prostě v tom online, kde už mají všichni ty rozbije a tak. A oni se nepřenáší teda jako z předchozích ročníků, ale je dobrý, že jak jsi říkal, že když máš, že jsi hrál 15, tak se ti tam aktivují zlatý balíčky, ve kterých ty zlatý hráči jsou, z kterých poskládáš jakoby ten nějaký tým, no, ale jako ten tým bude mít třeba 84. Já jsem teďka furt koukal na toho hráče, který jsi udělal, ty já myslím, že jsem udělal. Hraješ hrozně dobře, víš. 68 slovenský Jager. Slovenská verze. To je Jager. Jager. Majster. Pozor, teď můj Jager, ten jedinej pravej. Jarda! A někdo tady i zmiňoval v chatu ten soundtrack. Nic se hraje. No, počkej, ale soundtrack jako v těch předchozích dílech, že se ho třeba jako běhá nebo tak. Budeš hrát nějaký fotbalový a hokejový manažery. Je, jelikož jsem hrál hodně to GM, tak to mám takovou poslouchám, že už vždycky tu písničku slyším, to je strašně štvé. No a tady právě nejsou, že jo, žádný jako takový ty punk rockový písničky, které byly v těch předchozích dílech známý. A teď jsem čeho úplně, teď jsem s tebou vymet. Dřív tam šlo dát, myslím, nějakou tu svoji muziku, což taky je zrušené. Můžeš si pustit Spotify vlastně. To je pravda, na PS-ku, jo. Na PS-ku. Dá se Ultimate Team hrát taky offline? Nedá, to musíš hrát online, ale je tam singleplayerově jako kariéra. Počkej, ty kartičky se dají hrát offline. Ale jo, to jo, ale nedostáváš tolik jako... Ty kartičky se dají hrát offline, ale je to jako... Je to nuda. Nuda, že? Je to velká nuda. Ale jako je to asi trénink prostě na to na online mod. Tak. Někdo tady říká správně Jimmy Eat World, kapela z roku 2000, SNHL 2003. Ale ten Gob tam byl, byli tam i Papa Roach. Taky ty kapely, které už dneska nikdo neznají. Sice hrajou dál, ale už hrajou to sály. Hlavně jsou voníčky. Oni byli voníčky tezy, tady se to líbilo, protože jsi nic jiného neznal. Máš doma kartičky hokejový? Když nezbíráš ty... Já jsem někde ztratil. Jsme se o tom bavili, kdybychom si mohli povyměnit. My jsme si chtěli povyměnit a jako si poprohlížet a prostě se mi někde... Když si člověk stěhuje, tak je někde... A tak pěkný. Jsi mě porazil, koukej. Jej! 6-0 jsi mě porazil. Slovensko. Mohli by se prohodit, jakože třeba Svolkensko. Třeba bys to šlo nějak. Slovensko is the best. Prostý slovo. Slovensko is the best. To je dost dobrý slovo. A tohle byl nejlepší gol, si myslím. Celý zápas. Nejlepší byl ten na začátku to. To bylo on. Gol. Jo, to bylo. Tak něco tam ještě zapni. I když, já se podívám, už přetahu. No, ono to docela jako ty zápasy se ani nezdá, ale strašně zaberou času. Proto já ty radši hraju GM, kde ty zápasy simuluju. Pozor, já tě tady vyšťouchnu, maličko. Tak.
aby jsme byli na kameře krásní oba. Děkujeme, že jste se dívali na naše hraní NHL 16. Snad jsme vám zpříjemnili středeční odpoledne. Puste si soundtrack z NHL 2003 a 2004, protože v NHL 16 žádný soundtrack není. Tam je jenom jedna písnička, která hraje furt dokola. Ale na druhou stranu, když tam dáte gól, tak na každém stadionu je ta hudba, co tam má být. Ano, ta hudba, co tam má být, když ten domácí tým dá gól. Tak, díky moc a zase někdy, ať už se mnou, s Jardou nebo s Alešem, u nějakého dalšího hraní nebo u nějaké další recenze. Ahoj. Ahoj.